Zdravím vás u nového videa ze hry NHL 23, ve kterém nás dneska čeká finálový souboj mezi Kanadou a Německem. Nejdříve bych ale chtěl něco říci k našemu výkonu ve čtvrtfinále proti Spojeným státům americkým, které nás porazili 3-0 a je nutno podotknout, že zcela zaslouženě v tom zápase jsme podali takový nemastný, neslaný výkon a do semifinále jsme se tedy nakonec nepodívali. Za to Německo to ve čtvrtfinálovém souboji šokovalo, když porazilo Švýcary 3-1. Švýcaři si počínali na tomto šampionátě velmi dobře, prohráli ve skupině pouze s Lotyšskem a to v prodloužení, jinak všechny předešlé zápasy dokázali ovládnout za 3 body, no ale ten čtvrtfinálovým zápas jim nevyšel a Německo postoupilo tedy přes hráče ze země Helvétského kříže až do semifinále, kde se potkalo právě se Spojenými státy americkými, které nás vyřadili z turnaje. No a Německo dokázalo Spojené státy americké porazit i napříč tomu, že v zápase prohrávalo 0-2, poté Němci srovnali na 2-2. Američané odskočili znovu na jednobrankový rozdíl, když dával gól Michael Eisimond. No ale poté přišel powerplay, zhruba nějakou minutu a 20 vteřin před koncem třetí třetiny dokázal vyrovnat Marcel Nébels, no a šlo se tedy do prodloužení, kde Němci dokázali Američany udolat po vítězném gólu Frederika Tiflse, který nádhernou střelou prostřelil amerického brankáře Caseyho Desmise a zajistil tak Němcům po 70 letech, že budou mít jistou medaili a znovu si po této dlouhé době zahrají dokonce ve finále. Kanaďané si ve čtvrtfinále střihli loňskou finálovou reprízu s Finskem, tentokrát to ale pro ně dopadlo úspěšněji než právě v tom loňském finále, ve kterém s Finy padly a získali tak stříbrnou medaili. Kanaďané tedy postoupili do semifinále, kde se potkali s domácím výběrem Lotyšů. Lotyši zase předvedli fantastický výkon, poté co ve čtvrtfinále vyřadili Švédsko. Nechybělo příliš mnoho, aby si dokonce zahráli i v samotném finále, ale Kanada nakonec dokázala ten zápas s Lotyšskem otočit, když ve třetí třetině vyrovnal na 2-2 Jack Quinn a poté se fantastickým sólem blízkl talentovaný mladíček Adam Fantilli, ten otočil stav zápasu na 3-2 ve prospěch Javorových listů a všechno poté Kanaďané dovršili gólem do prázdné brány, což jim tedy zajistilo vítězství v tomto semifinálovém zápase nad Lotyšskem 4-2 a rovněž to znamená jejich finálovou účast proti výběru Německa. Pokud by Kanada dokázala tento finálový souboj vyhrát, tak by se jednalo o její 28. zlato na mistrovství světa, což by tedy znamenalo jediné. Kanaďané by se odpoutali od Ruska, které do této doby drží 27 zlatých medailí podobně jako Kanada. Za to Němci ty prožívají úplně odlišný příběh, naposledy se z medaile na mistrovství světa vradovali v roce 1953, což je tedy před přesně 70 lety a bylo to tenkrát stříbro, které dokázala německá reprezentace vybojovat. Sám jsem tedy zvědavý, jak tento finálový zápas dopadne a zda nakonec budou slavit zlato Kanaďané nebo Němci. Tohle tedy bylo na úvod všechno a nyní už se pojďme věnovat finálovému zápasu na historicky 86. mistrovství světa v ledním hokeji a to mezi Kanadou a Německem. Ve finském Tampere již všechno připraveno na finálový zápas mezi Kanadou a Německem. Úvodní vhazování první třetiny je již za námi. Němci byli úspěšnější v této činnosti. Tiflse se hnedka dostal do zajímavé příležitosti, ale skvěle zakročil Jacob Middleton. Pozor ještě na Dominika Kahuna, to je právě hráč, který se tuším třemi asistencemi podílel na tom obratu v semifinále proti Spojeným státům a americkým. Nyní už ale Middleton, který znovu velmi dobře zasáhl, stále vyváží kotouč hráč s číslem 5 na zádech a fantastický zákrok si připsal i golman Mnichovu Matias Niederberger, který musel čelit střele Adama Fantilliho. Tady už ale nyní John Jason Peterka a Montambot vyráží jeho pokus do rohu kluziště. Němci stále velmi dobře forcheckují rozehrávku Kanaďanů. Nyní už ale Fantilli, souboj dvou 91ček, zatím vyznívá jasně pro kanadského útočníka, protože
Moritz Miller nedokázal zakročit právě proti Fantilimu, nakonec brankář Němců Niederberger musel celou situaci uhasit. Opět Fantili, který je nesmírně aktivní a může znovu zamíchat kartami v tomto zápase hodně výrazně, podobně jako i v semifinálovém zápasu proti Lotyšům. Nyní přišla další střela, kterou ale Matthias Niederberger pokryl. Kotouč následně raději skryl pod svojí rukavicí, takže hra se stále bude odehrávat před bránou Němců. Ehl stále vyváží kotouč hráč s číslem 40, ale fantastický obraný zákrok Middletona, který už po několikáté v tomto zápase dokázal skvěle zakročit. Nyní Krausova střela, fantastický zákrok Niederbergera, Middleton, ještě Jack Quinn se dostane k odraženému kotouči, Kraus, fantastický obraný zákrok Kaje Wiesmana, Ehl táhne akci Němců po levém křídle, ale už si ho vzal do parády Mackenzie Weegar, což je nejproduktivnější hráč Kanaďanů na tomto turnaji, vede kanadské bodování svého týmu. Teďka tady byla střela Loufna, ale nakonec nemusel Matthias Niederberger zasahovat, jelikož ta střela byla stečována. Nico Sturm, hráč San Jose u kotouče, ale hnedka atakovaný dvojicí Kanaďanů. Fantasticky tam Šturm ale zapracoval a nakonec kotouč pro Němce získává Fischbuch. Marcel Nebels, hráč, který minutu a 20 vteřin před koncem semifinálového zápasu se Spojenými státy americkými vyrovnal na 3-3 a tady byla střela Kastnera a Samuel Montambo si připisuje další úspěšný zásah v tomto finálovém zápase. Hra zůstane před bránou Javorových listů, Kastner navhazování proti němu Peyton Krebs, druhý jmenovaný byl úspěšnější. Jake Neighbors nyní ve velmi zajímavé akci, ještě Sami Blas vystřelil a fantastický zákrok Matthiase Niederbergera. Nyní už ale Leon Gavanke, obránce Němců, vyváží kotouč, stále hráč s číslem 9 nachází Kastnera a ten našel pouze připravenou lapačku Samuela Montambota. První třetina se pomalu, ale jistě blíží ke svému konci. Tady máme další opakovaný záběr na tu šanci Němců. Konkrétně to byl Maximilian Kastner s číslem 7, který se do této příležitosti dostal, ale poté tam byl tvrdě dohrán jedním hráčem Kanady. No a mohli jsme vidět, jak to dopadlo. Kastner byl doprovázen do kabin a první třetinu minimálně nedohraje. Možná to nakonec bude pro tohoto hráče znamenat konec celém tomto zápase. To se dozvíme v následujících chvílích. Tady máme ještě tvrdé dohrání Mackenzieho Weegara, nicméně to nás nemusí až tolik zajímat. Zahoukala siréna, která ukončila první třetinu, která nám zatím gól nepřinesla. Můžeme vidět, že Javorové listy byly přeci jenom o trošku aktivnější, když vystřelili na bránu Niederbergera 6krát, zatímco Němci vyslali na bránu Samuela Montambota 3 střelecké pokusy. Uvidíme tedy, jak se bude zápas vyvíjet ve třetině druhé. Druhá třetina finálového zápasu mezi Kanadou a Německem právě začíná, navhazování Dominic Cahoon, proti němu Cody Glass. Němec byl úspěšnější v tomto minisouboji. Lučič nahrává úplně volnému Fantilimu, proti němu opět s 91 musí vystoupit Moritz Miller a tady je střela Codyho Glasse, která posílá Kanadu do vedení v tomto zápase a je to Cody Glass s číslem 8, který prostřelil jako první z Kanaďanů v tomto zápase zatím dobře chytajícího Matthiase Niederbergera a Kanada se tedy dostává v tomto finálovém utkání do vedení 1-0. To byl velmi důležitý gól Javorových listů hnedka takto na úvod druhé třetiny. Nyní další zákrok Matthiase Niederbergera. Dominic Cahoon na druhé straně vymýšlí nějaké kulišárny. Peterka nahazuje za bránu Montambota. Tam bude ale nejrychleji Jacob Middleton. Přikopává Bruce Lee na jednoho ze svých spoluhráčů, ale Cody Glass se přes Peterku k puku nedostal. Němci tedy získávají kotouč do své moci. Zajdr, Cahoon, velmi zajímavá pozice pro Cahoona, ale nakonec si tento německý útočník nezužitkoval. Cody Glass, proti němu musí vystoupit hráč Detroitu Moritz Zajdr, zvládl to velmi dobře ve spolupráci s Moritzem Millerem. Dominic Cahoon
Velmi dobře se Kahun uvolňuje, ale skvěle nakonec zasáhl Jacob Middleton, alespoň na malý okamžik. Kahun poté dokázal Middletona od kotouče připravit. Quinn. Proti němu vystupuje Jonas Miller, stále Quinn, Kraus a nádherný zákrok vyrážečkou od Niederbergera. Tady samozřejmě německý brankář musel podržet svůj tým, jinak už by to pro Němce nebylo příliš dobré. Tak to je stále Niederberger jakž takž drží v zápase, i když Kanaďané jsou aktivnější a zatím nedovolují příliš mnoho střeleckých pokusů Němcům. Co teďka vymyslíš s 28-čkou Soramies, nic moc z toho nebylo a na druhou stranu míří Quinn, chtěl to vzít tvrdou střelou, ale velmi dobře zapracoval Wiesmann, který zblokoval pokus Jacka Quinna. Kraus nyní míří do breakové situace, Kraus stále u kotouče, ještě tady má samýho Bláse a fantastický zákrok Niederbergera, který stále drží Němce nad vodou v tomto zápase. Na druhé straně Ehl s číslem 40 a Montambo se po delší době také dostává do provozní teploty. Jake Neighbors, nyní to je hokej nahoru dolů, to se samozřejmě musí fanouškům líbit. Justin Baron, Peyton Krebs a nakonec opět úspěšný zákrok mnichovského golmana Matiase Niederbergera. Tady máme Samuela Montambota. Zajímavostí je, že oba dva golmani mají na svých zádech 35. Nyní další zákrok Matiase Niederbergera. Neighbors. Tohle byla nepřesná přihrávka, která nakonec došla až k Montambotovi. Tam bylo tvrdé dohrání od jednoho z Němců a byl to Vojtek Stachoviak, který tam sundal Breda Hunta. Justin Baron nyní u kotouče. Baron předává Blázovi, proti němu vystupuje Moritz Miller a zvládl to velmi dobře. Miller ještě zkouší něco vymyslet pár vteřin před koncem druhé třetiny, ale nic z toho ve finále nebylo, protože zahoukala siréna, která ukončila průběh druhé třetiny, která nám přinesla tuto branku Codyho Glase, která zatím zajišťuje Kanaďanům vedení v tomto zápase a Kanaďané tak směřují k zisku zlaté medaile. Můžeme vidět, že javorové listy jsou i nadále aktivnějším týmem v tomto zápase. Vystřelili na bránu Niederbergera 12krát, zatímco Němci vyprodukovali za dvě třetiny pouhé 4 střelecké pokusy, což je docela málo a pokud budou chtít s tímto zápasem něco udělat, tak by měli na své střelecké píly zapracovat. No a uvidíme, zda se jim podaří zápas zdramatizovat ve třetí třetině. Třetí třetina právě začíná na vhazování. Dominik Kahun, proti němu Cody Glass, kanadský hráč, byl úspěšnější v této činnosti. Kanaďané stále u kotouče, ale velmi dobře zapracoval právě Kahun, který se skvěle vrátil a vypíchl Kanaďanům kotouč. Nyní John Jason Peterka, ale tvrdě dohrán jedním z kanadských hráčů, tuším, že to byl Mackenzie Weegar, který si ho tam vzal na paška, ale nyní střela Lučiče a další parádní zákrok Matyáš se Niederbergera, Middleton, Lučič, střela z velkého úhlu, ale opět fantastický zákrok německého brankáře. Mackenzie Weegar byl tvrdě napadán Peterkou, který nakonec pro Němce získává kotouč, konkrétně Kahun pokračuje v akci Němců. Byla to nakonec střela od Dominika Kahuna, ale parádně se blízkl také Samuel Montambo na druhé straně v brankovišti. Nyní už Moritz Zajdr vyváží kotouč. Tento obránce s číslem 53 ještě zkoušel vymyslet nějakou zajímavou šanci, ale nic z toho pro Němce nebylo. Kanaďané se dostávají ke kotouči. Kraus a zase fantastický zákrok Matiase Niederbergera. Ehl rozjíždí se po levé straně kluziště, nahazuje pouze za bránu Samuela Montambota, tam ale nikdo z jeho spoluhráčů nebyl, takže dopředu míří Middleton, tvrdě dohrán Moritzem Zajdrem, nyní u kotouče s číslem 91 Moritz Miller. Tvrdá hra Němců, opět tam Zajdr sundal jednoho z Kanaďanů, tentokrát je to schytal Jacob Middleton s číslem 5. No a tady je zajímavá akce pro Samuela Soramiese, ale zase parádně si pohlídal bližší tyč Samuel Montambot. Jack Quinn nyní míří do breakové akce, fantasticky zapracoval ve svém brankovišti Niederberger.
Pozor ještě na Quina, stále jsou Kanaďané v akci, která znamená nepřesný pokus Justina Berna. No a byl tam někde nějaký faul a zřejmě se provinili němečtí hráči, konkrétně se 40 Alexander Ehl, který si jde odpikat dvouminutový trest za sekání. Tady to můžeme vidět z opakovaného záběru. No upřímně řečeno, nebylo to zase tak nic závažného, alespoň z mého pohledu. Nicméně rozhodčí se rozhodl faul odpískat, takže Němci jsou v početní nevýhodě. Nyní se ale dokázali osvobodit zásluhou Jonase Millera, který vyhodil kotouč až za bránu kanadského brankáře Montambota. Nyní už ale sami Blas. Lofn, tohle byla velká šance pro Lofna, ale zdá se skvělý zákrok brankáře Němců Niederbergera. No ale tady už máme Peytona Krebse, který dokázal využít početní výhodu javorových listů a hráč s číslem 19 posílá Kanadu do dvoubrankového vedení. A to tedy znamená, že Kanada 4 minuty a 40 vteřin před koncem třetí třetiny sahá hodně výrazně po zlatých medailích. Ovšem pozor, byl tam faul tentokrát hráčů Kanady a provinil se Scott Laughton s číslem 21. Takže Kanaďané budou početní nevýhodě, situace se v tuto chvíli obrátila, před chvílí hráli v početní nevýhodě Němci, nyní si tuto činnost vyzkouší i hráči javorových listů, no a nyní je tedy velká šance ještě pro Němce, aby dokázali s tímto zápasem něco udělat. Gavanke byl ve velmi zajímavé příležitosti, ale Montambo ho vychytal, nyní se Kanaďané dokázali vysvobodit vyhozeným kotoučem až k bráně Niederbergera, Fischbuch. Nachází Tiflse, Frederik Tiflse se prodírá kanadskou obranou, ale neúspěšně. Jake Neighbors nyní u puku nahazuje za bránu Niederbergera. Kanaďanům tohle samozřejmě zatím velmi dobře vychází a tato situace jim vyhovuje. Už zbývá pouhých 15 vteřin před koncem přesilové hry Němců. Šturm tady ve velké šanci, ale nedokázal Montambota překonat. Kanaďané už v plném počtu. Myers. Lofon naskočil z trestné lavice, proti němu Gavanke. Lofon nakonec přes hráče s číslem 9 neprošel, Fischbuch. No a Němci zkouší powerplay. Niederberger je pryč ze své brány, tady už to můžeme vidět. Svatyně Němců je prázdná, Peterka, Moritz Miller, ještě tady je Šturm. A kotouč se nakonec jen tak doklouzal ke kanadskému brankáři Montambotovi, který v pohodě dokázal kotouč přikrýt. Tady opět pohled na opuštěnou bránu Matiase Niederbergera. Na vhazování připraven Nico Šturm a to úspěšně. Jonas Miller, nepřesný pokus, který ještě ale zastihne Wiesmann. Ehl, Kevin ho obral o kotouč a teďka má velikánskou šanci na to skórovat do prázdné brány a to se teďka právě povedlo Lawsonu Krausovi, který dokázal trefit tu prázdnou branku Němců a to tedy znamená, že Kanaďané pečetí svoji výhru v tomto finálovém zápase. Pochybuji, že 26 vteřin před koncem třetí třetiny ještě budou Němci schopni tento zápas nějakým způsobem zvrátit, to už by bylo opravdu hodně nepravděpodobné. Víger nyní u kotouče. Předává ho Krausovi, který před pár chvílemi skoroval do té prázdné brány Matiase Niederbergera. Kraus se rval do zakončení, ale nakonec ho Němci dokázali odstavit. No a to byl poslední okamžik, který nám tento finálový zápas na letošním šampionátu nabídl. Kanaďané se radují ze zisku 28. zlata v historii. No a i zásluhou samozřejmě brankáře Samuela Montambota k tomuto fantastickému výsledku dokázali během tohoto turnaje dojít. Tady máme ještě pár sestřihů z tohoto zápasu. Němci nedokázali ani jednou prostřelit právě Montambota, o kterém jsem hovořil, zatímco na druhé straně v jejich barvách chytající Matias Niederberger třikrát kapituloval. A to tedy nemohlo znamenat nic jiného, než že Kanada získává titul na tomto šampionátu.
Kanaďané vystřelili v tomto zápase na bránu Němců 19krát, zatímco Němci vystřelili na bránu Kanady 10krát, takže i v této statistice byly javorové listy lepší. Pobyt v útočné třetině také jasně v jejich prospěch, o nějaké 4 minuty strávili v útočném pásmu Kanaďané více než jejich dnešní protivníci Němci. No a zcela zaslouženě si v tomto zápase došli pro zisk zlatých medailí a získávají tedy titul mistrů světa z roku 2023 a celkově se jedná o jejich 28. zlatou medaili, jak jsem již zmiňoval. Takže takto tedy dopadl finálový zápas letošního šampionátu v ledním hokeji ve finském Tampere a v Rize. Samozřejmě tento zápas se odehrával ve finském Tampere. No a uvidíme, jak dopadne tento zápas a v realitě. Samozřejmě myslím si, že takto jednoznačné to mít Kanada určitě nebude. Němci tady na tomto šampionátu ukázali několikrát, že nepoloží to, když prohrávají o 1, o 2 branky a stále dokáží velmi nepříjemně kousat a dokonce i zápasy otáčet. To může říci zrovna Amerika, která to ochutnala více než dost. No a jsem tedy hodně zvědavý a natěšený na tento finálový zápas mezi Kanadou a Německem. Takže tohle bylo z dnešního zápasu všechno. Doufám, že se vám toto video, ale celá tato série z mistrovství světa v ledním hokeji v roce 2023 líbila. Pokud ano, tak mě určitě nezapomeňte podpořit lajkem, popřípadě odběrem, a u dalšího nějakého videa zatím čau.